podíváme se na to, jak funguje Google. A abychom to byli schopni pochopit, tak si zavedeme takovou analogii. Použijeme proto tady tuhletu brožurku, která pro nás bude reprezentovat celý web, celý obrovský web. A bude to fungovat tak, že jedna stránka této knížky bude reprezentovat jednu webovou stránku. Tak já zkusím položit dotaz. Jo, zkus to. Takže najdi mi všechny stránky, kde se vyskytuje třeba prvo číslo. Jo, no, tak mohl bych to hledat prostě, že bych začal první stránku a šel slovo po slově a druhá stránka slovo po slově. A to by bylo děsně pomalý. Takže vezmu knížku a hledáme prvo číslo. Ty jsi přeskočil jen řádek. Dát pozor, co kdyby tam zrovna bylo prvo číslo? Není. Není, já mohla. To mě to nebaví. 591 stránek a ještě ani jedno prvo číslo. Co udělám z toho? Je takovej děsnej trik, že se podívám do rejstříku. A to je ta základní myšlenka, takže když chci něco najít rychle, tak se podívám do rejstříku. Najdu si, kde je prvo číslo a hnedka vidím, na kterých stránkách prostě je. A můžu teda odpovědět, že je na stránce 593. No. Internet nemá rejstřík. No, i ten Google, aby mohl rychle zodpovídat dotazy, tak má rejstřík celého webu. Neříká se mu rejstřík, říká se mu spíš index, což je ale jenom anglický slovo pro rejstřík. A aby mohl rychle vyhledávat, tak on si musí ten rejstřík, ten index vytvořit. A teďka, jak ho vytvořit? Tak vytvořit index knížky, nebo rejstřík knížky, je docela v pohodě, že jo? To jdu stránku po stránce, zaindexuju si všechny ty slova, co tam jsou, to znamená, že si zapíšu si někam ty slova a zapíšu si k ním, že jsou na první stránce. Pak jdu dál, na druhou stránku, podívám se, co je tam za slova a zase zapíšu. A když už tam byli, když byli na té první stránce, tak už je v tom indexu jenom mám a jenom k ním dopíšu, že jsou i na druhé stránce. A tak dál. Tak jdu stránku po stránce a přidávám ty nový slova a vždycky se zapisuju ty stránky. A vyhledávání ale na webu je trochu těžší, že? Čím se vlastně liší tahleta knížka a web? Kromě toho, že tahleta knížka je větší. No, web nemá nějakou jasnou strukturu. No jo. Není to tak, vlastně knížka je lineární, že můžete procházet stránku po stránce a takhle web nefunguje. Já nechci úplně vytrávat jako stránky z té knížky, takže použiju tady tohle. Tady máme první webovou stránku. A ta stránka je o prvočíslech a my dáme, my, když ji najdeme, tak vždycky přiřadíme nějaký číslo, pomocí kterého si ho zapamatujeme, stejně jako ty stránky v knížce mají čísla, tak moje webová stránka má číslo třeba 1. A tam je to je třeba stránka o prvočíslech a je tam spousta zajímavého textu. A navíc jsou tam i odkazy na další stránky. Je tam odkaz na stránku třeba o dělitelnosti a je tam napsané, že tu stránku nalezneme třeba pod stolem. A prostě pod stolem je další, to asi neuvidíte, ale prostě je tam další stránka, to je stránka 2 a je na ní napsaný prostě o čem je dělitelnost, spousta věcí o dělitelnosti zajímavých. A je tam zase odkaz. Může tam být odkaz zpátky na jedničku a může tam být prostě odkaz na stránku o třeba matematice. O matematice, super, díky. A to je prostě, ta stránka bude třeba na kameramanovi prostě, jo? A tam je, na kameramanovi je teďka stránka o matematice a zase jsou tam další odkazy. Teďka my, když chceme vytvořit ten rejstřík, tak to funguje tak, že začneme na jedné stránce, třeba na stránce prvočíslech, zaindexujeme si ty slova, co jsou na ní, a pak se podíváme, kam všude směřuje, kam jsou ty odkazy. Podíváme se na ty stránky, na které ona ukazuje, a zase si je zaindexujeme a zase podíváme na jejich odkazy. A takhle jdeme dál a dál. Tohoto dělají programy, kterým se říká anglicky crawler, což jakože není dobrý úplně překládat do slova, jako v češtině se někdy používá slovo prohledávač, ale častěji se stejně setkáme se slovem crawler. Je prostě program, který takhle prochází, někde začne a jde po těch odkazech dál a indexuje to. A teď si zkusíme takový index vytvořit a podíváme se, jak pomocí toho indexu vyhledávat. Jo?
Takže třeba jsme měli prvočíslo. Takže v tom rejstříku, indexu, říká se tomu taky invertovaný index, protože vlastně ukazuje ze slov na dokumenty. Dopřední index by byl naopak, že ukazuje z dokumentů na slova, které jsou v něm. Toto je invertovaný index, máme nějaké slovo a zapamatujeme se u něho, na který dokumenty on nebo ve kterých dokumentech se to slovo vyskytuje. Vyskytuje se to v prvním dokumentu, třeba dokumentu číslo 4, dokumentu číslo 196 a tak dále. A toto jsou jenom prostě jednoznační identifikátory těch dokumentů. Zas někde musí mít uložený, který číslo mě reprezentuje kterou webovou stránku, tu její adresu. A když se mě potom někde někdo zeptá, kde je prvočíslo, tak já vím, že je to tady, tady, tady a tak dále. A může být víc stránek. Že proto slovo dělitelnost, tam zase budu mít napsaný, na kterých webových stránkách ta dělitelnost se objevuje. Že je to třeba na stránce 3, 4, 8 a tak dále. A když mě někdo položí teďka komplikovanější dotaz, jako třeba prvočíslo dělitelnost nebo dělení prvočísla, prostě chce tam mít oba jedny ty slova, tak co můžu udělat je, že udělám průnik těch dvou seznamů. A když jsou uspořádaný, tak je to obzvlášť jednoduché. Mezi knížkou a webem je ještě jeden velký rozdíl, a to je to, že web je děsně dynamický, pořád se tam něco mění, nějaký stránky přibývají, ubývají, nebo ty texty na ní se mění. Zatímco knížka jako ze své podstaty relativně statická, a když si koupím, tak bych jako očekával, že tam nebudou ubývat ty stránky, nebo nedej bože přibývat, nebo se na ní bude něco prostě měnit. Jo? Takže to indexování té knížky stačí províst jednou, ale indexování webu ne, protože se pořád něco mění. Takže já musím v momentě, kdy se prostě něco na tom webu změní, tak bych na to chtěl zareagovat. A když se objeví, nebo když na stránce třeba 197 někdo napíše slovo prvočíslo, tak bych teďka chtěl, aby tam bylo taky. A aby to bylo možné, tak já musím vlastně indexovat pořád dokola. Každý den znova prostě indexuju, procházím celý web. Ono úplně celý web jako neprojdu, tak se to dělá takový prostě triky, že procházím ty stránky, které jsou zajímavější a které jako spíš budou stejně ve výsledku, v těch výsledcích budou zařazeny někde nahoře. No, a když těch stránek o tom prvočíslo je strašně moc, tak jak se pozná, která je dobrá a která je špatná? No, jo. Je tam jako spousta kritérií, podle kterých ono to hodnotí a jsou na tím postaveni nějaký sofistikovaný algoritmy. A ten základní kritérium, se kterým právě přišel Google, se jmenuje PageRank. Je to vlastně jedno číslo, které vyjadřuje, jak ta stránka je dobrá, jak ta stránka je zajímavá a čím to číslo je větší, tak tím spíš by se měla objevit někde výš v tom vyhledávání. Jak se vypočítá? Jako není to zase, nebo je tam nějaký vzoreček, pomocí kterého se to počítá, ten algoritmus je iterativní, že se to nedá jako počítat na jeden průchod. Je tam ten PageRank, je určený prostě nějaký vztah mezi mou stránkou a stránkami, které na ní odkazují. Takže když na mou stránku budou odkazovat dost zajímavé stránky, které sami mají vysoký PageRank, třeba stránka Fakulty informatiky, stránka Bílýho domu, BBC, tak ta moje stránka bude mít díky tomu taky vysoký PageRank. A když na mě bude odkazovat pouze jediná stránka, nějaký blog Pepis Depa, abych to správně vyskloňoval, tak prostě ten můj PageRank bude dost nízký. A kdyby na mě neodkazoval nikdo, tak se stane co? Tak nula? No, hlavně mi ten Google asi ani nenajde, ne? Protože, tak jakože on, jak jsme řekli, že prostě někde začne v nějakým bodě a jde po těch odkazech dál. A prostě takhle se rozlízá ten crawler, když hledá ty stránky a indexuje. No a v momentě, kdy moje stránka vznikla, je prostě někde tady a žádný odkaz na ní není, tak má prostě smůlu, že jo? Nikdy se k ní Google nedostane. Takže to je jako základní kritérium, PageRank, který vypovídá, jak ta stránka je zajímavá, nebo jak je hodnotná. Ale těch kritérií, podle kterých to řadí, je v zkušenosti mnohem víc, je přes dvě stovky, a jedno z těch důležitých je samozřejmě relevance k tomu dotazu. Když já tam zadám dělitelnost prvočíslem, tak jsou tam obě dvě ty slova, jsou vedle sebe nebo daleko od sebe, když jsou v nadpisu, zase to pomůže víc, než jsou jenom v tom prostým textu. No jak velký index Google, když pro takovouhle knížku to bude určitě několik stran. Jo, ta knížka má tak 10 stránek, ten rejstřík, což je jako soubor, by to mělo prostě do 10 kilo, do 10 kilobajtů. A když to můžeme porovnat teda s indexem Google, tak ten má asi 100 milionů giga, že trošku víc, no. Já jsem se právě teďka rozhodl, že se stanu Googlem.